A ven moc asi nechodí, že vůbec? On vůbec nechodí. Ne, on na ní nesedí nic, ne. On jen takhle pořád leží. Jo, takhle. No, takhle pořád leží. Tak pojď. Takže ani žádný vozíček, nic. No máme kočárek, my když jsme menší, jsme s ním chodili ven, jenomže on teďka už poslední To se 2 hodiny vypravujete, za půl hodiny můžete jít dom, že? Tak jsem to říkal i doktorovi a on říkal, tak on ještě tak jak je, nechte ho být. No, jasně. Takže jsme většinou teda doma, no. Takže je takový svazující docela. No pořád, no, tam 24 hodin denně, no, máte v noci, pořád, no. Takže šaškování, hele kámo. Ukazám, obličeje, není vidět na hej. No, no, tak teda si připravujeme, teď se otočíme, tak pojď ty. A jo, teď pohlad. Tak, pojkoči. Ano. Tak, super. Dobrý. On se rád koupil, máme to tady takový malinký starý, no my tady jsme v podnájmu, že, takže... Plavej, no. No vydrž, pojď, já tě zvednu kousek. Super. Tak. Tak. A na 3, jo? Dáme to na 3? Kde dáme? No pojď. Nejhorší vždycky tady. Chce to pomoct? No, už začíná. Mám pomoct? Tak, dobrý. Takhle. No chyť se. Nejhorší. Pěkně. Necháme ho, on se uklidní, to bude dobrý. To máme takový tady prosto cviky, no. Dobrý, dobrý. Dobrý, hele kámo, tak to celá mokra, podívej. Tak pojď a teď jo, na 3. To je úplně každý den zápas. No, chyť se. Každý den boj. No, to je boj. 40 kilo. No, 41. 41 kilo. Jdeme Drž. Položit. Drž! Hladí. Zavrzíme hladí. Takže jste na to sama úplně. No, tak, tak jak tady jsme teďka, tak tady jsme pořád, tak no. Pořád neustále. Hmm. No, že? Kočenka. Vám jste spolu. No. Vždyckýho hodina do dětského domova a potom si tak říkám, oni už by vás nikdo vzali. Jsi tak ze srandy, že člověk už to... No, ty škarevica. Ty jeden. Co? A když se vám narodilo takhle, jakoby postižení dítě, nepřemýšlela jste o tom, že ho dáte pryč? Ne. Vůbec? Ne. Tak. Tak Hani? Tak, a jedeme. No ty jsi hodný, to není možný, co se děje s tebou. Tak, dobrý, tak. Tak, šup. Tak, pomalý. Tady jsi šikulá. Tak, hezký. Tak, dáme, pojď. Co ty povíš? Až na to plavání to šlo, že vůbec? No jasně.